Battle Pass Tier 100 max. Ty kokos, to je magie. Jeden bomby, wow! Jeden bomby! Tomato Town, let's go, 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 go. Kámo, ale mě se ten Omega strašně, strašně zalíbil. Nejvíc mu. Už chápu, proč s tím hraje tolik lidí. Už chápu, proč v těch hantí a všichni s tím hrajou, protože je prostě mega epicky. Halo? Táborec má tež, Omegu. Stejný plášť jako já, úplně stejný. Karo má červeného, já mám růžového, hromadného fialového. Oh shit. Nikdo tu jako není, nebo? Mega velké ty praskuje na obloze. Hej. LOL. Kámo, tak to dává rakety. Tak to dává rakety jako strašné, kámo. Že za 54 do hlavy? Ty vole, dvě double headshot? To byla strašná raketa, kámo. Omega versus Omega fight. Let. Ah! Fuck. Pojďme bomby. Čo, jeden typek tu byl. V celém to má tu jeden typek, to je přece abnormální.
Ne. Nice. A že tu má paletu ešte. No. Tam je trepa, tak po to si dojdu. Oh shit. Vidíš toho typka, kámo? Čekuj, čekuj, čekuj. Kaj je ten typek? Hello, motherfucker. A rýchlo do zóny, a rýchle, vole. Dělej, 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 dělej. Run! To borec, borka běžela, nebo borec běžel až z lonely ločka. Tak to... Tak to VP, hej. Tyba, to je až za Dusty, kámo, to je až za Dusty. A už se to blíží. Zóna už je tam, kde jsme fightili. Ano, teď to hituje. Nebo ještě ne? Jo, teď to hitlo asi už. To musím zvládnout, more. Tento typek? To je křok, ty vole. Zleva nějaké palby? Se mi zdá. O, chytneme to, no. Bude mi to asi 20? Možná ne, ani to nemožno. Už možná jo. Dělej. No, 20, víc než 20 mi to nezabere. Ježiš Maria, vole. No. Osmnáct, hej, HP. A zóna je zase nejdál, kámo, hej, co to je? Kaj jsou ti typci? Oni jsou ještě v krateru, vole. O, o, o. A dost. Přišel jsem nastavit pořádek. Věděl, že tam je, vole. Tohle bude hodně problém.
Bože, co dělám? Já zdechnu na zónu. Zajebe mě zóna. Dělej z toho, dělej. Jsem mrtvý, kámo, nemám šanci. Nemám oheň? Nemám nic. Nemám žádnou naději na survive. Modrá pumpa, no. Tu úplně nepotřebuju, kámo. To je bez šance. To až dojede, tak to začne obírat po dvou, kámo. Jedny bandáže, prosím. Bože, jestli to přežiju, tak mi zbere tak 5 životů. O můj bože, já nemám materiál, to je nemožné, kámo. Dělej. Jedna bandaž. Dvě bandaže, tři. Bože, prosím. Prosím. Oh shit. Yes. Já si musím si ty bandaže, kámo. Dělej. Dobré, přežiju, kámo. Ale materiály nemám, vole. V podstatě nemám skoro nic. Tak. Fuj. Ale mám materiál na jedenáct prostě věcí. A došli mi už aj healy, jo? Tak. Ukažte, borci. Nice. Materiály. Tak ne, no. Nemá skoro nic. Don't. Já materiály, já si nemůžu vyskakovat, kámo. Oh my bože. Oh my bože. To bylo tak těsné. Zastavuje se, přichází moje chvíle, nadběhnu. Nemám materiály, ale jdu po ně. A je po mně. Oh yes! A máme tady stavitele. Nemám čím. Nemám prostě nic. Jdi do prdele, vole. 100 materiálů, kámo. Prosím. Já potřebuji dát hlavu. Tak pojď. Kurma, to vezmeš, vole. Ne!
I'm down because of storm. Takže mě... Nakonec mě nezabil hráč, ale zóna, jo? Tak to je svijak. Nakonec mě doběhla zóna. Bože, kámo. Já už jsem dneska tolikrát umřel na takové blbosti, jako je zóna a trapy. Asi dvakrát už mě dneska... Myslím, že dvakrát, nebo jednou určitě už mě dneska sundala trapa. A teď ještě zóna, vole, mě zabije. To si děláš prdel, kámo. To si děláš prdel. Bože můj. Ok, jdu tiltit. Let's go, boys. Pome. Tady ten kužel bych si chtěl vzít. Give me, give me. Oh yes. Oh yes. Rada. Tak, let's go, open roofek. Ve bomby. Jdeme bomby. Prosím. Jo. Tak prej dřevo, ale... Ne! Ne, ne! Bože, to byla chyba se tam o tam zahrnout. Náhyt se mi nechal, no. Škoda. Bože. Bože můj. Oh my god. A zkusím Pleasant. Why not? Ježiš, já jsem nízko nějak. To si beru hned barak z kraje, kámo. Beru si tady tento barák. This is my house. Nice. Ty vole. Ne. Ne!
Kámo, to se nestalo. A Borka má 100 shieldů ode mě. To ne, kámo, to ne. To jsem to ne. Bože, bože, to snad ne, kámo, to snad ne. Pozdě. No, ideálek. Ale. Bude aktivně, vole. Míle za někdo do domů, kam? Debil, vole. Ježišmarja. Ježišmarja. Počkej, jak teraz nahoru? Aha.
To jsme měli. Seber to, vole. Truth or dare, kámo. Tortilla, tilla, tilla. To jako nikdo nemá druhou pumpu, hej? Seriously? Ani shieldy? True for the ever. Tyla, tyla, tyla. What, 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 what? There was somebody. There was somebody. A modrá MK, no to je nádhera. Oh, Kaisa jsou všichni players, kámo. I see him. Tak. On se zastaví, bude mě hledat. Já si mezi tím zajdu pro tu pumpičnu. A půjdu po něm. Kam šel ale? To je druhá otázka. Říkej mi, že použil ten magnet a nemá utekl místo, aby šel fajtit, vole. Bože, kaj je, vole. Co je za chuje? Tímto směrem se něco děje. Bože, mě lehta, kámo, ruka. So fucking hard. Kam šel? Takže on šel jako
Buď zabočil do Soty, a nebo šel k Dusty. Proč mi to nestřílelo? Tady jsem ho trefil až na třetí pokus, kámo. Oh shit, oh shit, oh shit. Pára, což tu dávno není, jo, myslím, že jsi. Je pomrt. Ne, to neudělal, kámo. To mi nedal, hej. Neříkej mi, že mi dal prostě dvě totální mrdy s taktikalkou, kámo. Dvě totální mrdy s taktikalkou mi dal, kámo. To snad ne. To snad ne. A tam to zase bylo tak to, že jsem místo na mé stěny jsem postavil takovou tu malou stěnu, vole. To mi ani neříkej, kámo, to mi ani neříkej. Bože, Boris mi dal dvě totální jeby taktikalkou, kámo, ta druhá to byla hlava, 100%. Totálně mi urval. Totálně mi rozerval hlavu, vole, taktikalkou. Co, už jsem tady?
směrem. Lecha ta ruka, kamo. Pome, tomato. Jsem docela vysoko. Anyway. No trapo, oh shit. Oh shit, a velký shield, oh shit. Je to střílí ti kaři. Bože, já něco vogu, o můj bože. Nikdo není v tom autu, kam. Oh shit. A o tohle to zjel, no. Jednu broku, prosím. Aha. Tu je, no. To stačí, hele, no jo. Co ta lama tam vzadu, vole? Proto se hnedka vrátím. Tady asi nikdo není, hej, takže já můžu jít pro tu lamu. Aha, aha. Co ty otevřené dveře, kámo? A já už bych chtěl někoho potkat, ideálně. Ale povím vám, už bych si aj někoho chtěl potkat. Doufám, že nikdo nešahal na moji lamu, vole. Já jsem mohl dát snipe, kámo, ale místo na pětku na snipu jsem klikl na čtyřku na M-ku. Ale zvelekal mě. Hovaďák. Může tam... A moje lama je pryč. Tak to ne, kam. To posral, ne? Kde je moje lama? Kde je moje lama? Kde je moje lama? Kde je? Tak kde je? OK. Aha.
Jak jsem ho sundal? Haló? On má nejvíc materiálu, ten typek, kámo. Dvakrát jsem vystřelil přesně na něho, kámo. Přímo na něho jsem dvakrát vystřelil a nic. Nic. Já nemám moc materiálu. A mám moment překvapení, kámo. Pome. No, vylez. Nemám materiály. Je po mně. Wow. Wow. What? What just happened? What did just happen? What the fuck? Popíšu situaci, kámo. Borec ke mně spadl do krabice, já jsem položil trepu, ta trepa vjela, neubrala mu ani ň. A pak jsem ho ustřelil brokou, jo. No, ne. Debile, vole, vypadni. Fuj, to byl fight, kámo. Ten mi dal zabrat jak cip. Ne, to ne, kámo. Kurva, můžu jít dolů. Nice. Ty vole, to byl maras. Stalo mi to všechny materiály. Ty vole. Tak to byl epický build battle, kámo. To byl epický build battle. Ty vole, čum na to. Čekuj to, kámo. Tak to je maras. To je opravdu maras. A já musím jít těžit. Krávo. Jsi až prdel. Já se zkusím dostat zpátky do skladu, jestli tam ještě nebudou ty moje palety, ale pochybuju. A jenom 3 kily zatím, kámo, já jsem nepotkal nikoho moc ještě, jako moc lidí jsem nepotkal na to, že žije už jenom 13 lidí, tak jsem nepotkal moc lidí.
Jenom pár starky. Ježiš. A to snipa, jo. Ale. Please don't kill me. Isabel, Isabel, oh. Kurde, potřebuji druhou pumpu, kámo. Fuj. Tak co, byl tady někdo, nebo tady vůbec nikdo nebyl? Zatím to vypadá, že tady je takzvaně bez známky života, kámo. A jo, mám pravdu. Pumpa modrá, o. O můj bože, tady ještě nikdo nebyl, chápeš? Čekuj. Boom, velký shield. Další velký shield, oh shit. Ale já chci ty palety spíš jenom. Ne. Kam to jako letělo? Kam to lítá? No to v tu nejedu po něm kam. Nepadl mi. Nepadl, ale jdu po něm, hej, vo. Že možná to nebyla hlava, ale hit to bylo 100%, vo. A tam nic prostě, chápeš? Kaj je ten cápek? Jo, je tam, je tam. Zajímalo, co dělá, ale. Get wrecked, bitch. To byl fakt ten? To byl fakt. Fakt to byl ten? Detektiv? To vypadalo jako Raven. I see you. Oh shit. Tak je to hráč nebo není? Oh shit. Kámo. Kde je kdo? Tam bude asi borec? Typuji. Nebo někde v okolí je.
Ty musíš vylézt, ne? Jo, ona je tady. Lol. Jako nečekal jsem, že se takhle nechá vepnout, ale... Dejme tomu. Ještě bych si přál ten Scar, kde je ten Scar? Scar zmizel, jo? Tu je, dobré. Neplivlo po mě něco náhodou? A už nám žádné ty bounce šery do prdele. Where are you guys? Je tam někdo? Tam vypadá, že jsou jenom loot. A to je co, ty vole? A to je co? Ty krávo, to by tak chtělo zhodit dolů, vole. Pět lidí against me. From where is this? Ty krávo, to není možná, tam je borec. Tady je pan typek někde. Je tady někde kámo, typek. Já jenom aby nebyl tukem. Tak ne. Co? Někdo se vylečil? Tak mrdám ji už nebo co? Je tady. Tam je ta typka. Vedle. Hehe. Love it. Tak, co jsi měl? Zase mi to nebude rezona. A to je tady co, vole? Tam se střílí kdo? Oh shit, yes. Incredible shot. Ne, ne, he's a village. Kaj si. Se léčí někde, vole. Kde? Zóna, lásko. Já furt nevím, já nevím, co mám dělat.
Tak jo, no. Tak mě rozsekala. Totálně způsobem kam. Bože, jak mě mohla zabít. Taká typka kam. Jak mě mohla sundat taká typena. Dívej se. Jak mě mohla sundat taká borka. Jak je to možné? What you wanna do now? Já jsem tak vysoko a tak pozadu. No, třeba to ještě stíhnu, kam? No, tu je pumpička. To není pumpa, aha. Say no more. Hovaďák. Je to hovaďák.
Ježiš. What's wrong, guys? Rychlý report, nikoho nevidím. Ale no tak. Jak končíme? Je už čtvrt na jedenáctý. Do 6. do rána daleko, kamu. A zase mi nerekla vesnice. A což je tato jako? Ale tak to si vezmu. Opatrně, opatrně. To jsi neměl dělat, kam. Debile, vole. Snadné, ty vole. Jop. Ty jsi borok, vole. Ty jsi borok. S raketometem, vole. Bože můj. What's your name, Isabel? What's your name? Ricktail. Po další době. Bože, to mi nasralo ta minulá hra, kamo. Borac mě snipenul. To je hovadiák, vole. Zvědavě, zajímalo mě, skoč běžel, vole. Jestli běžel z risky, jo, nebo skoč. To znamená gaming. Jo.
Omega. Co to je? Omega. Ne, to je pumpa modrá. To mi nedělej. Počkej, já to chci jít fajtit. Je tu bedna? Tam je bedna, jestli... Rychle papnu a jdu tam. Oh shit. Super generous stuff. To si děláš legraci. Mě prostě vypne dual shot. Já mám nějaký dojebany, on se nemůže nabít prostě. Tak pojď Starky. Where are you going? Show me the... Jinak nic. Si vezmu. Co? Co to tady vidím? Odkud tato raketa šla? Co? Stalo přes stěnu. Padej, debile. V house. Ne. Ne. Get the fuck out. Nemám materiál. Počkej, kde? Kde jsou ty bandáže moje? Tam je Borka. Nevšímej si mě. Nevšímej si mě, prosím. Aha, nic na léčení, jo? Borka mi tam pěkně vyžrala tu truhluhy. Ale počkej, tady jsem někde nechala bandáže. Ne. Pomoc. Dostanu strašně snipe, jak minulou hru, vole. Jsem nahit čímkoliv, kámo, čímkoliv. Oh shit, no.
Dělej. Okay, I'm back in the game. Back in the game. Tak. Tak, hoši, ale. Which way should I go? Asi. Tudy, že? Směrem sklad tomato. Mám obě. Je tady nějaký přeživší? Oni zase půjdu k tomu skladu. Shit. Bože. Odkud? I'm down. Proč, jak mi to mohla hodit přímo pod nohy, kamo? Jo, bo já se na mě díval. Ten též ji zabije. Nemá kam ji tam hodit. Děj se, on ji sundal přes to. Děj se na toho. Puzerám to, vole. Kreten, vole. S granátkem, debílek, vole. Bože, dvě hry po sobě zdechnu na takovou blbost, vole. Dvě hry po sobě zdechnu na totální blbost, kámo. Už nevím, sice na to byla ta první, ten první zdech. Ale
Teda jsem skapal na granát, vole. Na zasraný granát. Co fucking smrdí a ubírá mi to hapka, kámo. To mi sere, kámo, to mi sere. Dvě hry po sobě. Kurde, škole, akci, dvě hry po sobě. Měl jsem nakročeno k výhře. Měl jsem blízko k výhře, výhry sice si myslím, ale... Přejebali mě. Přejebali mě. Ježišmarja. Anarchy? Pom anarchy. Hop. Oh shit. No. Tady jsem zrovna moc přistát nechtěl. Se přiznám. Kamu s takýma zbraněma? Začínat. Alright. Tam už je typek. Tak můžeme jít na to. Jako děláš si prdel nebo? Oh shit. No way to kill me, man. To ne, tohle je věc. Oh shit. Nevím, jestli tam někdo je, nebo byl. Ah, bandages, nice.
Yes, nice. Super G. Jak zmiznę. Bohužel Deagle musí zůstat ležet. Proč mi furt padá raketomet, ty vole? Prděle už, vole. Lama. Yeah.
No dělej. A tu zdechnu, vole, na to, že mi nejde. Myška, klávesnice zaschyli. Dělej. Dobré. Čo, jeden kill, vole. 12 lidí zbývá, mám jeden kill. To mi prostě nedalo. Nic takového kam. Děj se, mám 24 životů. Zajebe mě, vole, SMGčkem prostě. Chápeš? Boraz mi prostě vypl SMGčkem, ale jako neskutečně. SMGčkem. Ježiši Krist. Ježiši Krist, kámo. Já jdu solo duo. Nemůžu teďka na jednu vůbec lidi běhám, proběhl jsem půl mapy a nenašel jsem nikoho tam, nebo jednoho borce. Proběhl jsem půl mapy a našel jsem, potkal jsem jednoho borce. Jdu dva.
Já hraju vlastně duo, že? Oh shit. Došlo mi to až teď třeba. Je to celkem maso, kámo. 170 materiálů. Se 170 materiály jít 1 ve 2. Je celkem masičko. Mě zajímá ale, kde je moje dřevo od něho. Ne, buguj se, ty vole. To je po mně, kámo. Viděl jsi tam, Borči? On tu měl kamoše. On tu nebyl sám, on tu měl kamoše. Dívej se na to. Tak to je hotovo. On tu měl kamoša. Měl tam kamaráde. Ty vole, já už jsem si tak čekal, já jsem jenom čekal. Jsem odpočítal sekundy, kdy vylezu, vole, a dám mu hlavu jak cip. Ale jeho kámoš byl rychlejší. Zajímalo mě, kde tam kempil ten jeho kámoš, jestli se za nějakým kontejnerem. Dobrá, ty skočím někam do prdele, protože... Protože... Kurde, na ten kopec bych zašel. Ale to asi pozdě, co? Nebo to hitnu? Hitnu to?
To hitnu, kámo. Oh shit. Čekej, čekej. Dobre, I'm back. Aha, pingy, pingy. Is here samba, oh, tam sú tí pečci. I'm going for them. Oh shit. Sniper boy. Tomu sa nebudu vyjadrovať. Ja som debil, ježišmarja. Ježišmarja. Kde pak ste, boys? Na baráku, chápu. Aj kamoša tam máš, chápu, chápu. Á, tam majú už borce. Jo. Give me a second. Oh shit. Fail. Ano, tak. Dobré, už tam brdám. Už se mi přestává dařit. Já jim sice proč, ale... Začíná se mi nedařit, takže to vypínám. See you tomorrow.